Ahoj, krásný den. Vítejte u podcastu Medicína srdcem. Moje jméno je Terka a každých 14 dní si zvu do podcastu různé osobnosti ze světa vědy, medicíny, zdraví a zdravého životního stylu. A dnes poprvé jsem si pozvala dermatologa, respektive dermatoložku, paní doktorku Barboru Divišovou. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den, Teresko. Pokud by se vám tahle epizoda líbila, tak nezapomeňte ohodnotit náš podcast ve své aplikaci, ve které náš podcast posloucháte. A klidně nám můžete napsat i nějaké hodnocení do e-mailové adresy, kterou najdete pod touto epizodou. A já myslím, že se na to můžeme rovnou vrhnout, nebudeme to dlouho prodlužovat. Já jsem moc ráda, že jste přijala mé pozvání, protože jsem trochu ostuda, že jsem si dermatologa pozvala teprve teď a moc si vážím, že jste tady. Tak, já bych hned na úvod chtěla začít trochu tematicky, protože Českou republiku zužuje celé léto velká vedra, teplo, horko a nepochybně k tomu patří i opalování a čas strávený na sluníčku, což se také vašeho oboru dost týká. Proto bych se vás ráda zeptala, jaká jsou vlastně ty největší rizika slunečního záření, která se týkají právě té kůže? Tak, musím říct, že jsem potěšená, že jsem přišla do vašeho podcastu a teprve teď jsem pochopila, proč jste si mě pozvala, protože je okurková sezóna, doba dovolených, všichni jsou spálení od slunce a chirurgické obory mají omezené provozy, takže těch 30 nejzajímavějších lidí jste si už do podcastu pozvala. To není jako, že vy jste zbyla nakonec, jako. Ne, já si myslím, že váš podcast bude mít asi tak 150 dílů, to znamená, že jsem tak přesně v polovině. Ne, bez legrace musím říct, že jsem potěšená, že jsem tady a co se týče sluníčka, slunečního záření, hlavně bychom se mohli třeba bavit o nežádoucích účincích UV, to znamená ultrafialového záření, což je vlastně jeden z nejčastějších vnějších faktorů, které kůže jako bariérový orgán se kterými se musí potýkat. Ty účinky toho záření záleží na dávce, na délce působení a taky na tom, jestli jste potomek Švédů na Karlově mostě, nebo jestli máte jižanskou krev a pleť. Koukám, že vy jste spíš ten druhý případ. Já jsem dobrý fototyp. Ano, takže sluníčko snášíte dobře. Pak ještě záleží taky na tom, jestli se sluníte na Islandu anebo v Chorvatsku. To mi připomíná můj zážitek z prvního týdne v červenci, kdy jsem byla na pláži u Montpellier, procházela jsem se tam. Myslela jsem si, že od nás na západ už jsou všichni lidé velmi dobře edukovaní a ví, že sluneční záření kůži škodí, ale když vidíte, kolik opékajících se těl leží pravé poledne na pláži Montpellier, tak jsem se ujistila, že pořád ta prevence je důležitá a neodmyslitelná. A co třeba může tedy sluneční záření na té kůži způsobovat? Když bychom se bavili o účincích slunečního záření, tak bychom je mohli rozdělit mezi takzvané excesivní spálení kůže a nebo takové té dlouhodobé účinky, dlouhodobé expozice slunečnímu záření. To znamená, tam bychom se mohli bavit třeba o karcinogenezi, kterou určitě UV záření způsobuje na kůži. Takže způsobuje karcinomy kůže, ale nevím, jestli do této problematiky bychom měli zabrousit, protože já většinu času strávím na dermatoonkologické ambulanci, takže když mě rozmluvíte, co se týče fyziologie nádoru, tak to podcast nebude mít 20 minut, ale 2 hodiny. Ale říkala jste teda o tom spálení se, respektive tom krátkodobým vystavování se sluníčka u lidí, kteří třeba mají ten fototyp horší a jsou třeba náchylnější ke spálení. Tak co mám teda dělat ve chvíli, kdy se spálím? Budu úplně červená jak rak, tak jak to mám řešit? Mám se něčím mazat hnedka? Slyšela jste určitě mnoho zaručených receptů. No samozřejmě, tak ano. Třeba jogurt nebo tak tvaroh a takový. Jogurty, tvarohy, dokonce jsem viděla i octanové obklady. Já myslím si, že to už je přežitek, všichni máme lednice, mrazáky a ty modré gelové polštářky.
samozřejmě, když se podíváte na patofyziologii toho spálení kůže, jsou to vlastně sunburn cells, které nějakým způsobem jsou poškozené a je tam plno imunologických procesů, včetně například toho, když se spálíte. Nevím, jestli jste někdy se spálila ve smyslu... Já moc ne. Vy ne. Já jsem Vidím, v tomhle... Já tady sice jako se vás budu ptát na to, jak předcházet spálení, jak být hrozně opatrný, ale v minulosti jsem teda nebyla moc dobrý pacient, já nemám ráda krémy, takže jsem se ani nikdy nemazala moc. Teprve teď to napravuji, takže já se spálením nemám moc zkušeností. Dobře. Takže je to tak, že když ležíte na slunci, tak vůbec nevnímáte, že jste červená. Až posléze po většinou 2, 3, 4 hodinách, ne-li k večeru, zjistíte, že teda máte absolutně červenou, spálenou a bolavou kůži. Je to takzvaná pozdní reakce vlastně, která je způsobená nejenom tedy prostaglandiny a jinými imunologickými procesy toho akutního zánětu. Takže co bych doporučovala? Namazat kůži silným steroidem a vzít si 2 aspiríny a lehnout si do postele. A tak já vím, že pantenol se hodně používá. Pomáhá to, nebo dá se to? Takhle, já si myslím, že co se týče regenerace té kůže, tak můžete použít ledacos. Samozřejmě, jak je ta kůže citlivá, tak je lépe používat krémy než vazelíny nebo nějaké mastné krémy nebo masti jako takový. Takže proto třeba, myslím si, že klidně i pantenol ve spreji není špatná alternativa. A když jste mluvila o těch kortikoidech, tak to je ale teda asi na předpis, že jo? To si asi v lékárně jen tak neseženu. Ne. Takže musíme za vámi. Ano. Tak přiděláme kožařům práci teďka, jo? No a hlavně dostanete ode mě přednášku, jak je nezdravé se spalovat na slunci. Ne, tak musím říct, že jsem postižená svým povoláním. A když teda sedím v té dermatoonkologické ambulanci a vlastně starám se o pacienty s melanomem, tak jsem velmi kyselá, když pak chodí vlastně v letních měsících ještě červení, protože jim vždycky říkám, kdo jiný by měl tu osvětu a tu prevenci hlásat než vy, když už máte jeden melanom vyřízlý. S tím, že to je jako kdyby pacient s karcinomem plic pořád kouřil. Jo? Takže to je prostě věc, která je jasná, neodiskutovatelná a ta prevence je nutná. To určitě. No já jsem opravdu v tomhletom hrozně špatný příklad. Jste mladá, víte. Ono totiž, když se budeme bavit o spálení, tak samozřejmě tak už se oloupe a obnoví se. Jo? Když se to používá jako rejuvenační možná nějaký proces, ale pravda je ta, že takové to dlouhodobá expozice slunečnímu záření, ve 20 nevidíte ty změny pigmentové, ale když vám bude 40 a víc, tak pak do těch ambulancí chodí ženy, které samozřejmě už ta pigmentace není jednolitá, není homogenní, jsou tam vlastně změny ve smyslu depigmentace a pigmenta kůže není hezká. Jo? Samozřejmě opálená kůže pořád je do jisté míry, řekněme, módní věc, ale říkám, tak od 40 výš, tam už potom opravdu přichází to, že ta kůže je poničená slunečním zářením, říkáme tomu vlastně photodamage, a pak nastupují už v tom vyšším věku, třeba už od těch 65 let, vídáme karcinomy kůže a to už je problém, si myslím, protože tam už opravdu toho kožního lékaře potřebujete velmi pravidelně. Argumentace typu nechodím na přímé slunce, jsem pod slunečníkem, i tak doporučujeme fotoprotekci ve smyslu krému proti sluníčku, to znamená krém s určitým SPF faktorem a určitá fotoprotekce je nutná, i když nejdete na přímé slunce. V našich zase záleží na fototypu, v našich podmínkách si myslím, že 30 SPF stačí, záleží na tom, jestli jste pokrývač nebo ajťák. Existuje vůbec nějaké zdravé opalování? Dá se vůbec říct, že někdo se opaluje správně a zdravě? Neexistuje zdravé opalování. Myslím si, že by mělo přejít do všeobecného povědomí, že opalování není zdravá věc. Samozřejmě, když jste pokrývač, zedník nebo trenér windsurfingu, tak se nevyhnete slunečnímu záření a myslím si, že by se měly používat UV faktory
proti tomu excesivnímu spálení. A vy jste tady už taky řekla takovou myšlenku, že opylování je stále módní záležitost. Spousta lidí využívá solária. Tak jaký je na tohle váš názor? Víte, žijeme v demokratické zemi, takže zakazovat lidem nic nemůžeme, ale tohle je věc, kterou bych asi opravdu zakázala. Česká dermatologická společnost vydala velmi striktní doporučení, nebo jak bych to nazvala, ne zákaz, ale velmi, velmi nedoporučuje používání solárií pro širokou veřejnost. A je to zdůvodněné na internetových stránkách, se dozvíte přesné důvody, proč. Mě teďka napadla, když jsem byla mladší, měla jsem trošičku tak jako problémy s pletí a já jsem neměla nikdy akné, ale třeba krupičku. A někde jsem si přečetla, že solárka jsou na to výborná, jo? Že to jako teda jako vypálí a pleť bude krásná, čistá. Ale je teda pravda, že párkrát jsem tam byla a zlepšilo se to. No. Tak samozřejmě, že soláry jako taková, je to zase dávkování UV záření, jo? Takže když se budeme bavit o tom, že UV záření dělá imunosupresivní pochody v té kůži, tak samozřejmě naše babičky vždycky říkaly, sluníčko vytáhne zánět. Jo? To znamená, když se podíváte na tu patofyziologii, tak samozřejmě doporučujeme psoriatikům, fototerapii, vlastně máte i na klinice. Ekzémy, atopické ekzémy se mohou zlepšit po fototerapii nebo vůbec po klimatoterapii jako takové. Takže tady je samozřejmě problém v soláriích, že neznáte tu správnou dávku. Vy nemáte nadávkované to UV záření a to si myslím, že je špatně. Takže opět zase do rukou dermatologa. Přesně tak. Jsou indikace fototerapie, indikační kritéria a hlavně diagnózy, které se vlastně fototerapií léčí. Jo? Takže my se tady bavíme o tom, jak je sluníčko škodlivé, na druhou stranu ho používáme k léčbě některých našich zánětlivých dermatóz, takže jsou tam určitě protimluvy, ale logiku to má. Určitě. No, přesuneme se k dalšímu tématu, také k tématu velmi populárním, a to je vlastně běžná denní péče o pleť. Jak by měla vlastně taková péče vypadat? Těžká otázka, Teresko, pro mě. Těžká. Já se přiznám, že jste si měla do našeho podcastu vzít moji kosmetičku. Ta by vám 20 minut mluvila o tom, jak se starat o zdravou pleť, aby byla projasněnější, zdravější a krásnější. Jak působit na pleť zvnějšku, aby tedy jste byla pořád mladá a nepodléhala zubu času, když to řeknu. Víte, tohle je otázka, kterou dermatolog samozřejmě nedostává dennodenně, protože se spíš zabývá nemocnou pletí. To znamená, někdy se samozřejmě stane, že přílišnou hygienou, řekněme těmi kosmetickými přípravky, potom přichází pacientka s obličejovými dermatózami. A to je potom samozřejmě problém a my vždycky říkáme v této chvíli míň je víc. Takže vynecháváme vlastně většinu těch kosmetických přípravků a snažíme se, aby ta pleť se odpočinula, protože víte co, když se podíváte, která část těla je nejvíc namahaná, především u žen, tak ten obličej pořád čistíme, používáme nějakou dermokosmetiku, aby samozřejmě jsme byli krásné, měli make-up a snažíme se odličovat, ale ta kůže tohle ráda nemá. No ale když si vezmeme ještě tu každodenní péči o pleť, tak samozřejmě jsou různé rady, co se týče pitného režimu a stravování, tak jakou roli hraje právě třeba pitný režim? Velkou. Nejlépe 2-3 deci červeného k červenému masu, rybu zapijte bílým vínem. Kdyby mě jste šli archeologové, tak by mi dali. Rozhodně voda neuškodí. Jo? Když si vezmete, že jsme ze 60% jako lidské tělo složeno z vody, tak samozřejmě i ty buňky kožní mají rádi hydrataci a asi se ten pitný režim i v té kůži objeví, respektive vidíte třeba větší známky stárnutí kůže, ale jsou i jiné faktory, které vlastně vám to stárnutí urychluje. Jo? Když jsme se bavili o tom slunění, tak tam samozřejmě photoaging jako takový, to je velká kapitola, kdy právě to oslunění kůže
dlouhodobé 20-30 let, tak samozřejmě dělá změny nejenom v epidermis, ale i v dermis. Tam se vlastně snižují a zmenšuje se ten podíl toho kolagenu a všech těch produktů v Matrix. Takže rozhodně stáří je urychleno sluníčkem, kouřením a pitný režim důležitý vůbec pro zdravý život, nejenom pro kůži. Určitě. No a když jste teda zmínila to, že jsem si měla spíš tady pozvat nějakou kosmetičku, tak vy tedy chodíte ke kosmetičce, jak často? Ano. Chodím ke své kamarádce, je to luxus, který si člověk v určitých chvílích může dovolit. Víte co, když vám někdo masíruje 20 minut obličeje, je to nádhera, takže je to vlastně, že člověk se hýčká. Ale nemyslím si, že to nějakým markantním způsobem to stárnutí ovlivní nebo víte, stárnutí obecně si myslím, že je velký problém v naší společnosti a hlavně, když jsem teď starší, tak vidím, že je hlavně důležitá ta dlouhověkost. Jo, že pro mě teď v tuhle chvíli ne boj proti stáří, ale jak si udržet svěží a tu vitalitu do vysokého věku. A tu kvalitu života vlastně, aby člověk i ve stáří byl schopný aktivit, kterých dělal v mládí. A já jsem měla jednu pacientku, to teda byl můj rekord, ten byl 102 let. Jo, a chodila ke mně, nebo nechodila, ona jezdila na vozíku a se svým 80letým synem, který v francouzských berlích jí takhle tlačil před sebou. A pro mě tyhle lidi trošičku mají inspirativní charakter, kdy ona už moc neslyšela, trpělivě seděla, až my se s tím synem domluvíme na tom, jestli ten spinaliom na její tváři vyřízneme nebo ne. Syn se mě ptal, jestli, když to nebudeme operovat, takže jestli ohrozíme nějaký jeho maminku ve 102 letech, tak jsem se ho snažila vysvětlit, že ve 102 letech opravdu nechci trápit jeho maminku s tím, že budu operovat spinalium na její hlavě. A ona řekla památnou větu pro mě, kdy možná jsem jí říkala někdy medikům, takže ji uslyší po druhý. Tak mi říká, do 100 to šlo. Od 100 to nejde. Takže to by si asi člověk měl vzít jako takový krédo, že takový ten pozitivní přístup k životu a říct si, tak do 100 to jde. To je hezká myšlenka. Ale když jsme se už tady bavili o tom stárnutí, tak většina lidí se toho samozřejmě obává. Obává se vrásek. První vrázka, hnedka hysterie. Já už to taky teda na sobě pozoruju a to je mi teda 25 let. Ale dá se tomu předcházet třeba i v mém věku? Ano, choďte v burce. Nekuřte. Dobrý. Nepijte alkohol. Dobrý, to se dá ovlivnit. Nesmějte se a nemračte se. Ne, opravdu nemyslím si, že vrásky, stárnutí kůže je to normální proces. Měli bychom se s tím trošičku smířit. Myslím si, že je to přeceňovaná věc naší společnosti. Ženy dovedou být krásné i s vrástkami. A myslím si, že opravdu, když člověk má ten pozitivní přístup a je milý, příjemný, tak odpustíte i to, že má šedivé vlasy a nemá zrovna make-up. No ale co se týče těch vrásek, také spousta lidí doporučuje přípravky s kolagenem a já to vídám opravdu hodně často, že jsou různé blogerky, influencerky, které doporučují tablety s kolagenem a kolagen ve formě gelů a nápojů a že si to musíme dávat každý ráno, protože naše pleť to nutně potřebuje, nehledě na to, že to ještě stojí jako samozřejmě spoustu peněz. Jaký je na to váš názor? Pomáhá to skutečně? Teresko, dáváte mi samé záludné otázky. Musím říct, že jsem se na vás připravila tuhle otázku, protože nikdy mi ji nikdo nepoložil a vlastně na ní nevím odpověď. Aha, tak to jsem poctěna. 20 let dělám dermatologii a nemusela jsem tuhle otázku nikdy nikomu odpovídat. Jsem poctěna, že jsem první. Takže musím říct, že jsem se samozřejmě koukla do PubMedu a snažila jsem se najít nějaké evidence-based studie, které by byly schopny verifikovat účinky perorálních přípravků kolagenu na kůži. Výsledky těch studií ukazují, že ano, samozřejmě v omezeném časovém prostoru, ve smyslu, že když ty
když ty přípravky berete, tak ty objektivní parametry, to znamená hydratace kůže a řekněme redukce vrásek je vidět, ale jsem trošku skeptik. Nevidím v tom, vidím tam spíš reklamní triky a určitě ne věc, která by byla pro život důležitá. No já jsem právě, také jsem si tuhletu otázku trošku víc studovala, ale našla jsem, že spíš ty kolagenové přípravky primárně pomáhají na myslím ty perorální, potom na klouby a celkově na nehty, ale ta kůže je až třeba to poslední, co by teoreticky ovlivnilo. Určitě v ortopedii jsou tyhle preparáty doporučovány a myslím si, že tam ten výsledek je. Zase otázka je, jestli je dlouhodobý nebo ne. A samozřejmě taky záleží na tom, jak to ten člověk užívá, že? Jestli to, jako třeba já, si to vezmu jednou týdně a to je špatně. Určitě, záleží na dávce. Když se podíváme dál, tak dalším velkým tématem, který určitě musíme probrat, je akné. Mě by zajímalo, čím je vlastně ovlivněno, respektive proč někdo třeba má k tomu větší tendence a někdo menší. Akné je velký problém v období nějakých hormonálních změn, to znamená v období teenagerovského věku a má to svoji logiku. Já si myslím, že anatomii kůže nemusíme úplně probírat. Na druhou stranu pravda je to, že akné je porucha nebo onemocnění, které se týká pilosebacéozní jednotky, to znamená většinou jsou to oblasti, kde máme více mazových žláz, to znamená jako predilekce obličej, záda, dekolt. A tyto oblasti jsou tedy postiženy akné nejvíc, protože v určité chvíli samozřejmě i ta mazová žláza je nějakým způsobem fyziologicky ovlivňovaná hormonálně testosteronem a to má potom samozřejmě vliv, ty různé hladiny hormonů má potom vliv na průběh akné. Ta patofyziologie je velmi dobře popsaná a známá, je tam samozřejmě abnormální a vlastně dysfunkce keratinocytů, které jsou v okolí toho vlasového folikulu, hlavně v okolí toho infundibula, kde se může vlastně ta keratinizace nějakým způsobem porušit a udělá se takzvaná zátka a vlastně ten mas se hromadí okolo toho vlasového folikulu. A plus, co je důležité, jsou tam další imunologické procesy, to znamená zánětlivé procesy v kůži, které tam nastávají. Takže ta tíže akné koresponduje s tíží té imunologické odpovědi, nehledě na to, že tam samozřejmě ještě hraje důležitou roli Propionibacterium. No a dá se mu teda potom předcházet třeba nějakým častějším a časnějším mytím pleti, respektive moje děti třeba budou mít pubertu, tak můžu jim doporučit něco, aby to akné vůbec u nich nevzniklo? Tak můžete zmírnit ty příznaky. Jo? Většina chorob, které vlastně vídáme v dermatologii a v medicíně vůbec, nejsme schopni kauzálně vyléčit. My vlastně léčíme symptomy. To znamená, my můžeme zmírnit ten průběh toho akné a začínáme opravdu lokální léčbou, respektive kosmetikou. Tady bychom mohli začít o tom čištění pleti a o tom, že vlastně máme určité kosmetické přípravky, které jsou přímo použitelné pro problematickou pleť, to znamená u těch teenagerů a u kluků zvláště, já je netrápím tím, že by měli mít 3 lahvičky v koupelně a teď prostě strávit půl hodiny nějakým mytím, ale tam opravdu někdy na tu lehkou akné stačí klasické prostě mýdlo, které je pro problematickou pleť. Určitě bych šla cestou lékáren a ne DM drogérií a ta někdy v hodě stačí. Aspoň u mých dětí, ano. Takže není třeba i hned panikařit, chodit k dermatologovi, můžu zajít jenom do lékárny, poradit se? Určitě kosmetiku pro problematickou pleť z lékárny, to je základ. Jo? Bez toho potom vlastně ani neléčíme dál pacienty. My jim říkáme, že ten první stupeň by opravdu měla být dobrá péče a to čištění pleti. A to musím říct, že u těch lehkých forem opravdu pomáhá velmi dobře. A dá se říct, že třeba hraje roli i strava, protože vím, že třeba spousta dívek říká, že nesmím jíst čokoládu, po čokoládě mám pupínky. Ano, musím říct, že empiricky si to každý vyzkouší, co si kdy sní, tak samozřejmě může se stát. Tak když jsem procházela vlastně historii
této problematiky, jestli teda máme trápit puberťáka s nějakou dietou, tak byly na to různé názory. Na začátku byly takové kontroverzní názory, jestli vůbec strava je schopná to akné ovlivnit, není schopná akné ovlivnit. Pak byla doba, kdy se řeklo ne, dietetické žádné omezení nejsou ku prospěchu vlastně zmírnění akné, ale v současné době se ví a je to už vlastně dokázané, že potraviny s vyšším glykemickým indexem zhoršují akné. No dobře, tak jsme probrali teda to, že čokoláda ovlivňuje akné. Když se podíváme na někoho, kdo by vyloženě měl s akné opravdu problém a nepomohly by mu ani žádná mýdla z lékárny, jak postupovat a čím se dá vůbec akné léčit? Musí navštívit dermatologickou ambulanci. Samozřejmě léčba, jak už jsme tady spolu hovořili o léčbě kožních nemocí, tak zase zmírňujeme příznaky. To znamená kosmetikou, lokálními prostředky, anebo potom, když ta akné je opravdu výrazná a těžká, tak nastupují i celkové léky, systémová léčba. Co se týče lokální léčby, tak vedle antibiotik potom užíváme lokální retinoidy a vlastně léky, které nějakým způsobem upravují takzvaný ten mazotok, řekněme. No, to znamená, upravují vlastně tu funkci těch kožních buněk a celkově používáme antibiotickou léčbu, ale v dlouhodobém horizontu a hlavně pro jeho protizánětlivý účinek. To znamená, jsou to třeba tetracyklínová antibiotika, které užíváme. Pacienti s akné užívají déle než 2-3 měsíce třeba, aby se ty příznaky zmírnily. Protože když ten zánět necháte propuknout opravdu velmi těžce, tak ty hojivé procesy potom jsou velmi dlouhé a vlastně ten efekt potom je takový, že se vytváří jizvy a jizevnaté změny a i když akné je vyhojeno, nebo řekněme máte tu periodu za sebou, tak pak vidíte na těch pacientech staršího věku jizevnaté změny na obličeji, které už nelze dobře korigovat. A ty jizvičky potom teda vznikají nípáním pupínku? Může být. Existuje takzvané akné exkorie. To mají třeba i starší dámy, které už samozřejmě nejsou v pubertě. A to je problém. To je problém, protože já vždycky upozorňuji pacienty, že jakékoliv mechanické dráždění kůže, přesně tak, určitě nedělá dobře, protože ten zánět, říkám, propukne víc a vlastně ty zánětlivé procesy potom se hojí těmi jizvami a to hojení je složitější. Ale když se budeme bavit o akné, které je třeba nodulocystické, tak rozhodně, když musíme nasadit třeba celkovou léčbu retinoidy včas, aby právě ty potom výsledky byly co nejlepší. Když se nechá ten zánět dlouhodobě bujet, tak pak to jizvení je daleko horší. Takže žádné pupínky nevynípávat. Nikdy nešát na obličej nenípat. Těžko. Já si myslím, tady možná teda bych ještě ten nástup těch kosmetiček. Tady si myslím, že bych měla zmínit, že lze nějakým způsobem, když máte šikovnou kosmetičku, tak to čištění pleti by mohli dělat oni. No, ale ještě teda jedno velký téma v souvislosti s akné je hormonální léčba, protože určitě také jste už sama říkala, že když dochází k hormonálním změnám, tak to akné může vzniknout. Jaký je váš potom názor na předepisování hormonální antikoncepce v souvislosti s akné? Zjistila jsem, že hormonální antikoncepce nebo hormony jako takové jsou velké téma. Překvapilo mě to, protože jsem se s tím za poslední dobu nesetkala. Byla jsem totiž na hormonální józe. A tam jsem se tady setkala s dámami teda mého věku, takže premenopauzální a plus teda asi 3 dámy, které chtěly otěhotnět a cvičili jsme stejnou hormonální jógu. Jo, a vy jste neotěhotněla. Ne, právě. A to by byl vrchol. Ne, samozřejmě, že proč to říkám? Jenom proto, že jsem zjistila, že takové to naladění ve společnosti, hlavně těchto dám, bylo velmi proti. Jo, to byly takový trošku... A proti čemu? Proti vůbec hormonální substituci, proti vlastně tomu, že by se měla hormonální antikoncepce vůbec používat. Já se přiznám, že když
já jsem byla mladá, tak jsme hormonální antikoncepci vlastně vítali, protože to byl velký boom a myslím si, že v určité chvíli opravdu to nechtěné otěhotnění je problém, takže určitě bych nedoporučovala hormonální antikoncepci jenom kvůli akné projevům. Na druhou stranu, když ta dívka se rozhodne pro hormonální antikoncepci, určitě by měla vybrat preparát a to doporučujeme s gynekologem se poradit a vybrat preparát, který by měl i antiandrogenní účinky. No já vím, že taky spoustu právě žen trápí ten stav po vysazení hormonální antikoncepce. Že právě po vysazení samozřejmě hormony se tak rozhaší, nenapadá mě lepší slovo, a potom třeba to akné může vzniknout a dělá problémy právě i u žen, který vůbec nemají pubertu a už jim je 30, 40, vysazují antikoncepci, protože už jsou třeba po dětech a nechtěli znovu otěhotnět a najednou akné do toho. Ano, je to problém určitě. Myslím si, že měl by ho nějakým způsobem léčit dermatolog. Akné jako takové určitě není jenom otázka hormonů, je otázka psychického naladění a všech ostatních vnějších vlivů, takže je to složitý proces, ale myslím si, že se dá dermatologicky velmi dobře léčit, respektive zmírnit jeho příznaky. No a když už jste potom teda i načnula i ty jizvy, které můžou vznikat po těžkém akné a třeba právě i potom vynípávání pupínku, jak se dají řešit? Vy jste říkala, že moc ne, že to je dost náročný, ale dá se aspoň trošku je zmírnit. Jizvy, to je moje oblíbená. Jo, tak se do toho postane. Trefila jste se teď. Já jsem dělala 1,5 roku na popáleninách, na popáleninové chirurgii, to znamená, byla jsem kovaná vlastně v pooperační péči o jizvy, jako takové. Jizvení a řekněme celá ta problematika hojení ran a jizvení jako takové je velká a široká. Zase bychom tady mohli být dalších 20 minut povídat si jenom o patofyziologii hojení ran a jizvení, ale jizvení a hojení ran je proces, který organismus používá, aby zachoval integritu kůže. To znamená, je to věc, která je ovlivnitelná zvnějšku tím, že budete na jizvu nějak působit. Ta jizva takzvaně vyzrává rok. To znamená, pooperační péče o jizvy je hrozně důležitá. Někteří chirurgové řeknou, mažte si jizvu sádlem, to bude stačit. Když samozřejmě jste pacient s popáleninou problematikou, tam ty jizvy jsou plošné a samozřejmě dochází k většímu třeba kontrakturám nebo k větší problematice těch jizev. To znamená, že se na to dbá daleko víc a vidíte změny, které můžete ovlivnit třeba kompresí nebo různými preparáty, které tu jizvu změkčují. Myslím si, že určitě čím dřív budete působit na jizvu, tím bude ten výsledek lepší. Jo, samozřejmě, že nikdy nevíte, jestli ta jizva se zahojí vlastně a ty integrum vždycky bude vidět. A třeba i u toho akné? Nebo jak to potom řešit ty jizvičky po akné? Jizvy po akné se dají řešit spíš laserovým ošetřením, abyste nějakým způsobem vyhladila vlastně ten relief té kůže. Ale tento indikace laseru je trošičku složitější, protože když se podíváte vůbec, kolik laserů máme, no, a na co se kde používají, takže je to trošku složitější problematiku. My třeba na klinice máme cévní laser, který používáme třeba na právě změkčení těch a barevného vyrovnávání těch jizev velmi úspěšně. No a nenese to potom i nějaká rizika? Nebo určitě ten laser může i tu kůži poškodit? Tak... Laser jako takový záleží zase na tom, zase jaký druh laseru. To je tak široká škála, že se nedá říct, že tenhle poškozuje, tenhle ne. Pravda je ta, že lasery se používají hlavně k rejuvenaci kůže a k omlazování, zase jsme u toho stárnutí. A to se teda některým těm ženám divím, protože mně to přijde strašně bolestivý ten zákrok, takže já bych to teda opravdu nechtěla podstoupit, ale pro krásu se někdy trpí. A trpí teda ty dámy někdy velmi. Musím říct, že klobouk dolů.
No tak opustíme akné, myslím si, že jsme ho naťukli aspoň dostatečně, ale samozřejmě o tom se můžeme bavit hodiny. Nicméně dalším tématem nebo onemocněním, které trápí spoustu lidí, je ekzém. A mě by zajímalo, o co se jedná, jestli se píše s X, nebo se tam píše KZ, protože to v tom dělají všichni chyby. No to je jedna z mých oblíbených vtipů na přednášce, kdy začínám přednášku o ekzému s tím, že udělám jeden velký slide a napíšu Já vím, já jsem na té přednášce byla. Vy jste totiž, takže to víte. Takže prosím vás, exantém je s X, ekzém je s KZ. Tak to máme jasno. Tak, ekzémová onemocnění kůže, to je vlastně nejčastější diagnóza, kterou můžete v dermatologii slyšet. Veřejnost trošičku, myslím si, že tenhle termín nadužívá, ale ta problematika je široká. Nechci tady dělat přednášku o tom klinickém obrazu, ale když se podíváme, tak ekzémy obecně, když pomineme atopický ekzém, tak asi nejčastější je na rukou, protože víte, že ruce používáme nejvíc, je to kůže, která je nejvíc namáhaná a tím pádem tam vlastně se ztrácí ta rovnováha, kterou si kožní kryt normálně vytváří. To znamená, je tam nějaká disbalance a ta se právě potom projeví v té imunitní odpovědi v kůži a v tom, že mám nějakým způsobem ten ekzém exacerbuje. Ale je to vlastně velká skupina onemocnění, která má podobný klinický obraz, ale mají různý podklad. A musím říct upřímně, že v některých situacích a případech my nejsme schopni zjistit etiologické agens. Snažíme se ho najít. Hlavně je to těmi alergologickými testy kontaktními, to znamená, děláme naše epikutální testování a snažíme se u těch pacientů potom, když jsou pozitivní na určité látky, vyvarovat se těch látek a tím pádem léčit ekzém kauzální. Pravda je taková, že třeba v Německu dermatolog je i alergolog. No, takže všechny testy alergologické dělají dermatologové. U nás to tak není, my se trošičku... Se tam trochu bijete s nimi. Nevíme, nechtěla jsem říct bijeme. Tam přete o ty pacienty. Ano, my máme samozřejmě společné pacienty s imunology a alergology. Stejně tak jako imunolog, alergolog řeší astma, že jo, a nějakým způsobem musí spolupracovat s plicními. No ale často se v dnešní době mluví také o ekzému kojenců. A nevím, jestli to je jenom v mojí sociální bublině, která teďka momentálně řeší jenom děti. Kamarádky s omíkami. No samozřejmě, už se to jako... Už se zvětšuje ten počet kamarádek, co už jako řeší děti a mají děti. A mě by právě zajímalo, jak to u těch kojenců vzniká, nebo v čem je problém a jestli se to dá nějak ovlivnit, protože v internetu přečtete hory toho, jak maminka musí řešit stravu a musí změnit právě ona tu stravu, protože vlivem potom toho kojení to může ovlivnit i ten ekzém u toho miminka. A potom můžeme se dostat do non-toxic domácnosti a je to zase na hodinu. Tak co si o tom myslíte vy? Těžká otázka opět pro mě, protože samozřejmě, když se budete učit, atopický ekzém vzniká u malých dětí a diferenciálně diagnosticky je těžko odlišitelný od seborej, jako seboroické dermatitidy, kterou ty kojenci můžou mít. Co bych viděla jako první je anamnéza, to znamená, jestliže jsou rodiče atopici, tak ta pravděpodobnost, že budou mít atopické dítě, je velká. Takže je to geneticky Je to určitě geneticky podmíněná choroba na 100%. A to znamená, ty vnější vlivy ve smyslu, že by ta tíže toho atopického ekzému, když se budeme bavit o tomhle, byla ovlivněna ještě dalšími faktory, může to tak být. Ale není to vždycky pravidlem. To znamená, myslet si, a to většina maminek nás vlastně nutí jako dermatologi, abychom jim napsali doporučení na alergologii, protože rozhodně to dítě musí být ještě vyšetřené alergologem. Nemyslím si. Myslím si, že když se dá zvládnout lokální léčbou atopický ekzém, to dítě nemusí být vyšetřované ještě alergologem a nemusí mít další alergologické testy dělané. Samozřejmě, když je ta tíže té atopie velká, a to dítě neprospívá a my vidíme, že tam ještě budou hrát roli další faktory, tak
nám alergologové pomáhají v tom, abychom třeba našli potravinovou alergii, která může samozřejmě tu tíži té atopie nějakým způsobem ovlivňovat, a pak se už tím můžeme bavit samozřejmě o pacientech, kteří jsou alergičtí třeba na prach, pily, roztoče, tak v těch pylových sezónách i ten kožní nález se samozřejmě může zhoršovat. No, abychom neopomenuli druhou složku vašeho oboru, protože jsme se tady zatím bavili jenom o kožních problémech, o těch ekzémech, dermatitidách, akné a podobně. Já bych se ráda přesunula k venerologii, protože váš celý obor nese název dermatovenerologie. Spousta lidí ani netuší, co to druhé slovo znamená, ještě takový možná i jazykolem. Čeho se tedy týká? Venerologie. Dostala krásné jméno po římské bohyni Venuši. Aha, to je obohacení historické. Venuši, bohyni slasti a krásy. Myslím si, že asi není potřeba moc vysvětlovat. Nevím si široké veřejnosti, jsou to samozřejmě choroby, které se mohou, nebo které se přenáší vlastně pohlavním stykem, a mohou to být choroby, které teda nějakým způsobem se vyskytují na genitálu, řekněme. A spadá to tedy do vašeho oboru, protože spousta žen, mužů něco si nalezne a řekne, no tak to já jdu k urologovi nebo ke gynekologovi. Tak, tady zase si samozřejmě ty pacienty nějakým způsobem se o ně dělíme, to znamená částečně může tyto problémy řešit gynekolog určitě, urolog taky, a my nastupujeme samozřejmě v okamžiku, kdy ten pacient nějakým způsobem má diagnostikovou venerickou chorobu, to znamená pohlavně přenosnou chorobu. Je tam přesná definice, které to jsou. Myslím si, že asi všichni si představí petrolové lampy a čepka, který krásně zahrál syfilitika. To znamená syfilis jako taková, a myslím si, že venerologie dala trošičku, podle mého názoru, i vznik tomu odštěpení dermatologie, protože syfilida jako taková, a oni se mluví jako o opici nemocí. To znamená, když se podíváte na vlastně články z 18. a 19. století, tak ty jsou většinou venerologické. To znamená, internisti popisovali vlastně projevy, které dělala syfilida, a nějakým způsobem potom se zjistilo, že teda by bylo dobré tyhle experty potom nějakým způsobem specializovat, takže to byli internisti, byli ty histopatologové, a z těch se potom rekrutovali dermatologové. Mm-hmm. No a když se ještě dostaneme k tématu blíž, k té venerologii, má vůbec smysl se preventivně chodit testovat na pohlavní choroby? No když nemáte sex, tak ne. Víte, jak když jsem nastoupila v roce 2004 na kliniku, tak jsem si říkala, už nikdy neuvidím druhý stádium syfilidy, teď jsme v 21. století, přeci tyhle pohlavní choroby v našem, řekněme, pokročilé společnosti nebudou bujet. Opak je pravdou, ty počty venerologických pacientů a záchyty vlastně venerických chorob stoupají pořád. No a je to, myslíte, že to je čím? Že to je třeba nějakou špatnou osvětou, co se týče třeba prevence, nebo protože ta medicína se zlepšuje, že jo? Já si myslím, že jsme jenom lidi. A myslím si, že se chováme rizikově. Tak to je. Třeba v současné době trošičku ten příliv ukrajinských spoluobčanů tady je. Neříkám, že bychom rovnou měli statistiky, že se nám rapidně zvyšuje incidence syfilidy, ale pravda je ta, že byly tam v minulosti v těch statistikách byly určité roky, kdy rozhodně ta vlna, řekněme, emigrantů z východu, tak nám ty počty zvyšovala. To je asi neodiskutovatelné. A pak jsou tady rizikově se chovající skupiny, musím říct, že homosexuální skupiny, která taky zvyšuje počet vlastně venerických chorob. Možná taky v souvislosti s tím spousta lidí se bojí to onemocnění třeba řešit a mají třeba strach s tím vlastně vyjít, nehledě na to, že potom existuje určitý postup v tom, že se pátrá po všech milencích a podobně. A je to možná i trošičku, nevím vlastně, jak to nazvat, jako ponižující pro ty lidi. Rozumím.
to je v určité chvíli, musím říct, pozůstatek socialismu. Na jednu stranu venerické choroby podléhají úplně jiné legislativě o zdraví než ostatní choroby. Když máte pohlavně přenosnou nemoc, tak je to samozřejmě úplně jiná kategorie a legislativně máte povinnost se léčit a my máme povinnost nějakým způsobem zabránit tomu šíření. A myslím si, že samozřejmě je to velmi nepříjemná záležitost, ale třeba na naší venerologické ambulanci ty sestřičky a vůbec depisážní sestra je tak lidská, že člověk z toho nemusí mít vůbec žádné trauma. Jo? Je to věc, která je povinností a myslím si, že je to správně. Je to správně a člověk má důsledky svého jednání nějakým způsobem. Je za to zodpovědný, takže ano, jsou tam různé veselé příhody. Vybavíte si nějaké? Já vím, že je to choulostivé a... Nesmí, já vždycky říkám medikům, neříkejte historky z venerologické ambulance, protože je to velmi ožehavé téma a nikdy nevíte, kdo vás kdy poslouchá, takže určitě ne, ale můžu jednu zmínit tady, protože zrovna mi vyprávila nedávno na grilování moje kolegyně, že měla službu, přišel řidič kamionu, rezolutně jí řekl, že určitě má syfilidu na 100%. Tak ona začala odebírat anamnézu velmi pečlivě, protože je to velmi pečlivá kolegyně, takže to není legrace, musíte se zeptat nejenom, kdy byl rizikový styk, jakým způsobem proběhl, řekněme, abyste věděla, které části těla máte vyšetřovat a ten tvrdý vřet hledat, kde ho máte hledat. Takže ona sepsala velmi podrobnou anamnézu, velmi podrobnou, až se teda červenal i ten pán, i ona. A pak teda přišlo na to vlastní vyšetření a on jí ukázal pásový opar na břiše, takže se všichni zasmáli, ona smazala tu anamnézu. Román. Ano, ten román, jak kdy měl rizikový styk a byl to pásový opar. Takže myslím si, že tuhle historku můžeme říct. Jo, to asi nikoho nepohorší, nikoho nezesměšní. A pak mám jednu lidskou teda, protože, a to už je teda hodně dávno, že jeden mladík, který s kapavkou přišel asi na 2., 3. odběr a říká tak nešťastně, tak já jsem teda takhle zhřešil. Víte, já jsem se přiznal svýmu tátovi a táta mávnul ruku a řekl, to já jsem měl taky. Takže jablko nepadá daleko od stromu. takže myslím si, že jsme lidi a nebrala bych to zas tak vážně vzhledem k tomu, že máme léčbu a velmi účinnou. Myslím si, že... Co se týče teda té syfilis, tak předpokládám antibiotika, penicilín. A to jsou injekční přípravky. Mně se směje vždycky můj spolužák z kruhu, který dělá infektologa a říká, vy s tou treponeum tak naděláte vy kožaři, prosím vás, dáte jednu injekci penicilínu a je tak citlivá, že prostě máte pokoj, takže asi možná má pravdu, ale myslím si, že je to správně. Pojďme dál. My jsme tady z toho probrali už strašně moc, ale ještě jsem se vás vlastně vůbec nezeptala, proč jste se stala tou lékařkou a proč dermatoložkou? Tak, máme další 20 minut. Já si stejně myslím, když se tak koukám dozadu, že já jsem si kožní nevybrala, kožní si vybralo mě. To je nejlepší. Nejsem z těch mediků, kteří řeknou, ve 4 letech už jsem věděl, že budu doktorem a jdu si za svým cílem, přesně vím, který obor jsem si chtěl vybrat a ten mám a u toho jsem šťastný. Takže myslím si, že mě v mém životě ovlivnily vzory, které jsem si vždycky nějakým způsobem buď vysnila někde, nebo přečetla v nějakých románech. Byly to nejdřív takové ty románové postavy, pak už to byly reální lidé a ty mě nasměrovali, kam mám jít vlastně. A kdo to tedy byl? Ten idol. Jaký plakát jste měla nad postelí? Roberta Redforda. Ale ne, tak jsem filmový maniak a knížky čtu hodně. Víte co, já jsem vždycky sportovala a byla jsem premiantka. A šla jsem na sportovní gymnázium. První, kdo mě asi ovlivnil, byla učitelka chemie a biologie. Ta byla teda stěžejní a to si myslím, že pro mě to byl vzor.
stačilo málo, byla bych veterinářkou, protože já jsem se na medicínu vůbec nedostala. Dostala jsem se na veterinu. A pak shodou okolností se to nějak semlelo, že jsem teda přestoupila na 3. lékařskou fakultu, to byla moje alma mater, fakultní nemocnice na Královských Vinohradech a moje první práce, jak už jsem říkala, byla na popáleninách, takže zase kůže nějakým způsobem. No a pak jsem chtěla ještě vycestovat. Jo, my jsme byli ta generace Husákových dětí, nás zastihla revoluce v 17 letech, takže to cestování pro nás bylo magický. No a já jsem si říkala, že než začnu pracovat, tak nejdřív ještě se trošku teda někde projedu. Takže jsem dělala postgraduální studium v Německu, v Düsseldorfu, kde jsem strávila asi 2,5 roku u profesora Růžičky, což je velké jméno kožního lékařství. Pak jsem se taky měla možnost setkat třeba asi medikům to nic neřekne, ale s profesorem Plevigem jsem měla tu možnost v Mnichově na největší klinice dermatologického potkat, když jsem tam byla jako stážistka, což je neuvěřitelně milý a příjemný člověk a ta lidskost vás úplně jako překvapí. A já teda jsem se osmělala, když jsme se povídali tady někde na chodbě, když si dělal kafe vedle své kanceláře a já jsem tam měla takový ten stážistický anslík, kde jsem jako přespávala, tak jsem se osmělala říct a zeptala jsem, pane profesor, řekněte mi, jak to má člověk udělat, aby se všechno naučil, aby prostě obsahnul celou dermatologii. Ono se vám to zdá možná směšný, ale prostě ten obor je fakt velký a velmi, velmi široký. A on řekl památnou větu, kdy mi řekl, musíte každý den kousek. On prostě byl neuvěřitelně pilný a on prostě studoval každý den něco. Takže když člověk kousek po kousku vlastně sbírá ty střípky těch vědomostí, tak se vám to potom spojí a na konci si myslím, že už něco víte. No. Takže to byl další můj vzor. No a... Co vás potom teda vrátilo nebo spíš přivedlo do Plzně? Já jsem klasická náplava, šla jsem za svým manželem, takže a v Plzni teda to byla srdeční záležitost, protože já jsem začínala po tom, co jsem byla na stáži teda v tom Německu na 3. lékařské fakultě u profesora Ehrenbergera, kde jsem dělala PhD. No a pak jsem přišla sem do Plzně. A to je takový balzám na duši, když přijdete z Prahy do Plzně, to si nedovedete představit. No, ty vztahy a všechno. Takže musím říct, že na klinice už jsem 18. rokem neuvěřitelný. A jsem opravdu velmi spokojená. A musím říct, že když se dívám na ostatní kliniky, jak fungují dermatologické a jak to různě vypadá, tak musím říct, že my na klinice máme ty nejerudovanější šéfy, které máme. My máme 2 profesory, 1 docenta a od těch se učím vlastně celý život pořád. Takže já mám štěstí na své šéfy. To je krásný. Je to opravdu, já si myslím, že ten život je v takové spirále, se točí, protože než jsem šla na medicínu, ten přechod mezi veterinou a medicínou, tak jsem četla Artura Haleyho Konečnou diagnózu. A tam jsem se zamilovala do patologie, takže já jsem vlastně šla na medicínu s tím, že budu dělat patologii, protože mě to přišlo neuvěřitelně zajímavé. A navíc jsem byla stydlivá, takže jsem se nechtěla bavit s lidma. No a pak mě to samozřejmě pustilo v průběhu studia, ale ta patologie a histopatologie, hlavně ta kožní, se mi zase vrátila zpátky, protože my jako dermatologové ji potřebujeme a potřebujeme se v ní vyznat, i když problém je teď v té specializaci, kdy vlastně už máte i třeba z našeho pohledu toho patologa, který by nám měl být k ruce, ale on nevidí ten klinický obrázek, to znamená ta tíže toho rozhodnutí pořád je na tom dermatologovi a on by měl umět i tu histopatologii, aby byl schopen té klinicko-patologické korelace, takže vrací se to. Ale ono snad myslím, že v Americe se hodně tyhle ty obory propojují. Já vím, že třeba očaři, kteří operují bazaliomy v oblasti oka, tak mám pocit, že oni si to sami vyříznou a pak si to, ona si myslím, že jmenuje Mouseho technika a pak si to odečítají v mikroskopu a vlastně mají pacienta stále na tom sále a vidí rychle v tom mikroskopu tu linii, jakoby ten okraj, i zdali, jasně, jestli můžu ještě říznout. A vím, že to tady třeba u nás v Čechách vůbec není jako zakořeněný. Mousová technika se nedělá, protože je strašně složitá na tu diagnostiku a hlavně drahá. Ve smyslu toho, jestli teda samozřejmě ve všech knihách máte napsáno, že ideální
resekce tumoru je metodou Mossovou. Nechci být skeptik, ale myslím si, že jsme schopni v určité chvíli dobře rozeznat hranice tumoru. No, ne vždycky, to je pravda. Třeba u nodulárních bazaliomů určitě, myslím si, že i u spinaliomu. A existuje samozřejmě sklerodermiformní bazaliom, který je opravdu svízelný. Tam by se třeba ta Mossova technika hodila, ale je to náročný hlavně na tu technologii. Naučit se správně tu Mossovou chirurgii. To si myslím, že jen tak někdo neumí a zavádět jí by bylo opravdu hodně složitý a ty pojišťovny nevím, jestli by to všechno zaplatili. Ale třeba jinde to funguje, no tak uvidíme, třeba je to hudba budoucnosti tady. No tak vy jste říkala, že jste sportovala celý život, takže se vás zeptám, co děláte ve volném čase. Určitě v tom bude i ten sport. Já vždycky si dělám legraci, že běhám, abych se mohla večer beztrestně najíst. To mám stejně. Rozumím. Takže jsem vlastně od přírody líný člověk. Ne, tak já jsem byla atletka, taková ta kovaná. A co jste dělala? Na ovále, středotratěžka, ale v 17, v 18, jo, pozor, to už je hodně dávno. A vždycky se tak nějak špičkujem s panem doktorem Vojtíškem, že já prostě nechápu, jak někdo může běžet 30 kilometrů a nezbláznit se z toho a že ho nebolí nohy a dostává se do nějaké jiné dimenzi, to jsem si teda nikdy nedostala. Takže já si musím říct, že tím během opravdu člověk medituje a potřebuje ho k nabití baterek a k nevyhoření. To si myslím, že jo. Hrála jsem volejbal a měla jsem pauzu jenom, když jsem lyžovala na střední škole, protože jsem dělala sportovní gymnázium a sjezdové lyžování. A potom, když jsem se dostala vlastně na vysokou školu, tak jsem dělala volejbal a dělám ho do dneška. Respektive teď už jenom trénuju. Trošku splácím dluh mému klubu a trénuju malý holčičky, starší žákyně. A baví mě to. To je super, to je perfektní. No, chtěla byste ještě vzkázat něco na závěr našim posluchačům? Medikům bych chtěla vzkázat, aby nepřestali být zvídaví a ptali se proč. A hlavně nebáli se říct, že něco neví. Protože já si myslím, že v dnešní době ta společnost je nastavená tak, že když nevíte, tak jste propadající a nemyslím si to. Jako medic můžete říct, že něco nevíte. A musím říct, že v mém věku je extrémně osvobozující, že můžete říct, že něco nevíte. Protože už něco víte. Rozumíte mi? No a pak ještě si uvědomovat, že chybovat je lidské a hloupé je se z chyb nepoučit. Nevymyslela jsem to sama, vždycky to jsou citáty slavných. Tak, které jsem slyšela, ale líbí se mi. A já jsem si na vás ještě úplně na závěr připravila 6 otázek, které bych vám ráda položila. Budou to rychlé otázky, rychlé odpovědi. V podstatě jsme tohle ještě u nikoho neměli, tak jsem zvědavá, jak to dopadne. Řekněte prostě první věc, co vás napadne, co vám tak jako hnedka přijde na mysl. A můžeme se do toho pustit. První otázka, vaše oblíbená hudba. Nebo hudební žánr či zpěvák? Lucie. A další otázka je dermatologická. A zajímalo by mě, jestli dáváte přednost spíš přírodní kosmetice, anebo té nepřírodní, řekněme, drogérkové nebo chemické. Čemu dáváte přednost? Nejsem biomatka. Nejste biomatka, fajn, takže chemické. Oblíbená kožní diagnóza. Tyjo, těžký, ale napadá mě jedině pityriázis rosea žiber, protože je jednoduchá, rychle odejde, nemusí se léčit a všichni jsou šťastní potom. Nepřechází do chronicity. Super. Potom mi ještě řekněte, jaká je vaše oblíbená značka kosmetiky? Zeptejte se mé kosmetičky. A doma nic nemáte? No mám. V koupelně. A nevíte? Ne, je to moje kosmetička. Dobře. A poslední 2 otázky ještě. Oblíbené jídlo? Nechci říct salát s kuřecím masem, aby jsem nevypadala moc zdravě. Žitný chleba s máslem a rajče. To je taky fajn. A poslední otázka, co vás dělá šťastnou? Když jsem užitečná. Krásný. Paní doktorko, já vám moc děkuju za krásný rozhovor. Já věřím, že bude opět inspirativní pro naše mediky.
Děkuji, že jste přijala mé pozvání, že jsme tady otevřeli spoustu témat, spoustu otázek a některé byly i docela kontroverzní. Mějte se moc hezky, já vám přeju mnoho úspěchů. Mějte krásný den a nashledanou. Taky děkuji, Teresko. Nashledanou.